Čau Zuzko. Čau Ondro, co bys potřeboval? Chtěl bych se tě zeptat na pár otázek ohledně vaší školy. Jen se ptej. Super, tak tedy proč bych měl studovat obor užitá a umělecká malba? Když máš cit pro barvu a rád se v tomto médiu vyjadřuješ, tak je tento obor přesně pro tebe. Obzor malby se ti ještě rozšíří. Pochopíš, že malování není jenom o malém školáckém obrázku, temperovými barvami formátu A4, ale že ten záběr je daleko širší, zasahující například až do architektury. Počkej, jak to myslíš do architektury? No, protože kromě klasických malířských technik, jako je akvarel, akryl, olejomalba nebo třeba enkaustika, což je starověká technika malby v černým voskem, si zde můžeš sáhnout i na náročnější techniky, jako je štukolustro, mozaika nebo sgrafito, a tyto techniky jsou s architekturou často blízce propojeny. Zmínila jsi olejomalbu. Ta mě vždycky zajímala a přitahovala. Neboj, v prvním ročníku si ji ještě vyzkoušíš. Tam se malují úkoly, či spíše cvičení pro zdokonalení tvých barevných dovedností a citů, pro zpevnění ruky, aby si v ní měl oporu a aby tě v budoucnu nesklamala. Hned z kraje ročníku druhého, ale budeš olejem malovat kopii nějakého dnes již klasického obrazu a pakliže se ti v tomto médiu bude dařit, učitelé malby tě v tomto dále povedou a budete ji společně rozvíjet. Máte i jiné aktivity během studia? Samozřejmě, každým rokem, vždy v červnu, vyrážíme na týdenní plenér, kde malujeme v přírodě. Příležitostně pořádáme malířské workshopy, naposledy teď v září v kooperaci s Fakultou umění Ostravské univerzity. Pořádáme výstavy, organizujeme malířskou soutěž pro střední školy Biennale Oscar Ostrava. Příští ročník bude na podzim 2021. Ty jo, a máte i nějaké praxe? Samozřejmě, na přelomu 3. a 4. ročníku chodíme na praxe, převážně do ostravského divadla Loutek, kde pomáháme vyrábět kulisy. Díky tomu máme možnost být u vzniku divadelního představení, ale také nějaká ta divadelní představení shlédnout, což je super. A jaké je u vás vybavení ateliéru? Díky nadačnímu fondu máme barvy, spreje, papíry, napínací rámy, plátno a jiné náročnější materiály jako vosk, cement a tak dále. Jsme vybaveni stojany, deskami, máme i příruční stolařskou dílnu. Pokud je potřeba, můžeme použít i dataprojektor pro ulehčení naší práce. U enkaustiky máme i horkovzdušné pistole. Pracujeme na ohebných i pevných podložkách a malých formátech, pod maleb na sklo až po docela rozměrné maturitní práce na plátně. To zní opravdu super. A jak vlastně vypadají takové talentovky na malbě? Je to snadné, musíš to ale mít v sobě. Myslím tím, že by tě to mělo bavit i zajímat. Na přijímací řízení přineseš 20 domácích prací, kresby a malby. Ty jsou důležité, protože se přece na malbu hlásíš. Den talentovek tě čekají 3 úkoly, jeden kresebný a 2 na malování, zátiší a detail. Postupíš-li dál, čeká tě ještě všeobecný test a máš to. Dobrý prospěch ze základky ti zvedne šanci a jsi v podstatě tady. A co praktická maturita? Ta je individuální a šije se na míru konkrétnímu člověku, těžko předjímat. Jaké je vůbec uplatnění absolventa malby? Široké. Během studia si osaháme opravdu hodně věcí a materiálů, vždy ale záleží na schopnostech jednotlivých absolventů. Učitelé malby se v nás snaží rozvíjet naše individuální schopnosti. Právě díky tomu je záběr našich absolventů poměrně široký. Od teoretiků umění, pedagogů, přes pracovníky kulturních institucí, divadel, restaurátorů až po umělce na volné noze, a to i velmi slavných. Jako je například náš absolvent Jakub Španhel nebo Tomáš Kurečka. Přístup učitelů k nám, studentům, je otevřený, někdy možná trochu přísný, ale vždy motivující k tomu, abychom ze sebe dostali maximum. Kdo vlastně na malbě učí? Samozřejmě ti nejlepší z nejlepších. Vedoucím odboru je Aleš Hudeček, malíř, umělec a zkušený pedagog, aktuálně nositel Moravskoslezské kulturní ceny Jantar za malbu. Nadneseně jeho pravou rukou je Katarína Sány Hudečková, velmi zkušená pedagožka, významná malířka, kterou svou tvorbou na malbě pokrývá jakýsi ženský prvek. Třetím učitelem, který také učí na malbě, je akademická malířka Marcela Václavíková, která se v tvorbě zabývá zvláště krajinomalbou.
V neposlední řadě je tu konceptuálněji zaměřený Josef Mladějovský, který v roce 2010 získal 3. místo na 4. ročníku ceny kritiky pro mladou malbu. Tak snad se brzy uvidíme. Jo, budu se těšit, už se hlásím.